Asi začneme. Opravdu, chcete slyšet? To je euforie teda. Tak jo, holky, tak je to vaše. Tak jo, no, když jinak hledáte. Jsem to ještě přídavek nějaký. Jinak předpokládám, že víte, že jsou tady takový jako trošku narozeniny taky. Tak jenom tak zborově bychom si dali happy birthday, co? Když už je máme takhle na pódiu krásně. Tak jde na to! Happy birthday to you. Happy birthday. Teda další věcíčku. Chcete si ještě zpívat ještě naposledy? Nejsem úplně unavej. Tak bude to starší písnička teda, doufám, že vás neodradí. Je to rock and roll písnička. A jmenuje se Co máme mládež? Oh,
Já myslím, že už ty holky necháme taky trošičku odpočinout. Že těch pár písniček bylo asi pro tuhle chvíli více než dost, ne? Oni si dají pár drinků trošičku, protože tady mají určitě spousta fanoušků a faninek. No a mezi tím si dáme zase trošičku muziky. Thank you.